Tak pojďme, pojďme teda na dotazníky. Tak, tady je špatný čas, tak nevadí. A výhody dotazníku asi nemusím úplně řešit, že už jsem to tady říkala, že je to mírně levné, mírně rychlé. A vy si rozešlete dotazník a za 48 hodin máte vlastně skoro všechno se sbíráno. Nemá smysl čekat týden na to, až se ty dotazníky se sbírají. Vlastně za do dvou dnů můžete dotazník uzavřít ve většině případů. Pokud vám člověk to nevyplní, tak už vám na to neklikne. A tohle jsou nástroje, které proto můžete používat. My jsme měli nějakou dohodu se Surbiem a teď si myslím, že už asi nemáme nějaký skupy, tak vlastně nic. Tak Google dokumenty a všechny ty ostatní služby, kromě Google dokumentů, jsou placené. Ale zase mají výhodu v tom, že třeba umožňují nějakou lepší analytiku těch e-mailů. Můžete to zase dělat přímo přes tu službu. A můžete sledovat třeba, kdo to otevřel, kdo to neotevřel, na procento těch e-mailů, které to otevřeli a neotevřeli. A většinou ty nástroje stojí kolem 500 měsíčně maximálně a vy většinou tak máte za, nepotřebujete tu licenci si kupovat na dvě. Tak. Tohle je něco, co už jsme tady probírali, vy už jste to říkali, a než začnu tady ten dotazník dělat, tak byste měli mít jasno o té cílové skupině, o problému, vlastně, který tím dotazníkem chcete řešit, tak to už tady zaznělo u vás, kteří chtějí dělat dotazník. Tak pojďme už, na tu kuchařku, jak se ptát a neptat. Užijte v dotaznících jednoduchý jazyk. Užívejte ten jazyk, který používáte, tak jednoduché otázky, aby tomu porozuměli úplně všichni respondenti. A když budete, mě napadá asi nejvíc ten projekt, který míří na citace, anebo projekt, který míří na projekt, který je spojený s interesem, tak tam možná můžete sklouznout k tomu, že budete používat nějaké technologie nebo nějaké normy, nebo nějaké, když to bude fakt jako odborný a vy jste říkal, že jste si toho vědomě, že to budete právě používat jako nějaký testovací, ověřovací způsob. Tak. Vlastně já jsem to tak uvažoval, že třeba ten příklad s tou normou jako nebyl správný, to jsem se jenom snažil naznačit, jak budeme, jakou cestou budeme vybírat, ale pak jsem tady tím přemýšlel, že se právě na to. Mně se třeba líbí ta možnost je otestovat. Jako, pak se mi to líbí, že zjistíte skutečně ten reálný stav, ne to, co vám oni řeknou o tom, jak umí citovat nebo ne, ale to, že si ověříte, že se skutečně umí citovat. To mi přijde jako dobrý. Tak, používejte jednoduchý jazyk, to znamená, dávejte si pozor, aby vaše otázka nedopadla v finále takhle a nebylo tam strašně moc zkratek a aby skutečně končila ta otázka otázkou a aby všichni rozuměli tomu, co tam všechno píšete. Co ještě špatně na téhle otázce? Super. Jsou tam odpovědi, které umožňují víc možností. Ta odpověď je vyžadovaná jedna. Dejte si jednoznačně, dávejte si pozor na to, aby všichni rozuměli tomu, na co se ptáte, aby se to nedalo vyložit dvěma způsoby, anebo abyste se vlastně neptali na dvě věci. Nepoužívejte tady to velmi často, spíše často někdy, málo kdy nikdy. Dávejte všem otázkám nějaký jasný časový místní rámec, jakýkoliv jiný rámec, který to ještě potřebuje. A co je na tom špatně? Je to vlastně vágní. Tam nejsou, jako kdyby se tam třeba jednou týdně, jednou měsíčně, jednou ročně, tak si to člověk mnohem snadněji přelodí, než to bude tam. Vy vlastně pro někoho jako velmi často může být jednou měsíčně, anebo taky každý den. Nebo jednou za rok. Dejte se na přímé zážitky, to je strašně důležitý v dotaznicích, pokud je teda budete dělat.
tak se zkuste zeptat úplně na třeba poslední nákup nebo poslední zkušenost, poslední, když jste byli naposled, když jste naposled čekali. Neptejte se, co obvykle děláte, když čekáte na poště. Ptejte se, co jste naposledy, kdy se vám stalo, že jste čekal na poště, nebo stalo se vám někdy v posledním půlroce, že jste čekal na poště, pokud ano, co jste tam dělali. Tak, pokládejte jenom jednu otázku. Pozor na nějaké dvouhlavňové otázky, vícehlavňové otázky. Neptejte se na věce. Nepokládejte návodné otázky. To je asi taky jasné. Takže nesnažte se toho, nebo dávajte si pozor, jestli nemanipulujete tím respondentem nějakým způsobem. Jestli vám odpovídá fakt to, co chcete, nebo podle pravdy, skutečně. Tohle, ty návodné otázky jsou i dost často takové otázky jako s tím řešením, kdy už vlastně nabízíte nějaké řešení, chcete názor na to řešení. Tak tím, že vy už jako říkáte, no a my jsme tady vymysleli se studenty, co tady jako tak děláme, že nás to baví, napadlo nás, by to mohlo být jako dobré řešení tohohle problému, co byste na to řekl, tak zkuste i nenabízet tyto řešení, netvářit se při tom nadšeně, že teda tohleto nabízíte, ale v té první fázi zkuste skutečně jako jít jenom po těch zkušenostech a po názorech, po postojí. Dávajte si pozor, aby všechny ty vaše otázky vyčerpaly všechny možnosti. To znamená, že pokud si nejste jistí, že jste vyčerpali výčet všech možných odpovědí v uzavřených otázkách, tak tam budete jednu z těchto kategorií, která tam bude kontextuálně, kontextově, budete spadat. Přeskupujte otázky, dejte tomu dotazníku nějaký příběh, používejte filtrování, nasaďte nějaký jako konverzační tón v dotazníku, aby ten člověk neměl pocit, že vyplňuje nějaký stroj, který je to nějaký dotazník. Co je důležité, je právě to filtrování. Zase příklad, my jsme dělali jsme teď pro jinou katedru na fieldě dotazník, který měřil spokojenost se stážemi studentů a potřebovali jsme se zeptat studentů. Zaprvé, jestli absolvovali stáže a pokud absolvovali, tak jestli byli spokojení nebo nespokojení, jestli chtějí vyjet ještě na stáže nebo už nechtějí a těch, co nevyjeli, jsme se potřebovali zeptat jako proč nevyjeli a jestli ještě někdy plánují vyjet. Takže ten dotazník vypadal vlastně docela složitě. Ptali jsme se na stáže a ptali jsme se na tu zkušenost poslední, jestli ano nebo ne. Těch, co ano, tak jsme se potřebovali zeptat, jestli jak byli spokojeni a tak, a jestli ještě chtějí vyjet a nebo nechtějí. Těch, co nebyli na stáži, jsme se taky chtěli zeptat, jestli chtějí vyjet nebo nechtějí. A každé té skupiny jsme se vlastně potom potřebovali zeptat na něco jiného. Těch, co nám řekli, že nechtějí vyjet, tak jsme se potřebovali zeptat, jako, proč nechtěli vyjet a jestli to bylo ovlivněné nějakou zkušeností s jejich minulou stáží. Těch, co nikdy nebyli, ale chtěli vyjet, jsme se potřebovali zeptat, jestli je to třeba daný nějakýma omezeníma finančníma a podobně. Takže ten dotazník byl vlastně pro ty studenty poměrně jednoduchý a velmi pozvolně všechno to na sebe navazovalo, ale zatím byl nějaký úplně obří dotazník, který měl spoustu otázek a spoustu nastavených filtrů. Takže to zkuste tak, aby tomu respondenta to bylo co nejjednodušší, co nejsnadnější v tom úkolu. A zkuste se prostě zamyslet na tom, jak to udělat co nejjednodušší pro obě strany. Jo, to je ono. Aha, já si myslím, že to tam nemám, tak to je ten dotazník na ty stáže. Používejte progress bar, používejte tady to informování o tom, kolik procent dotazníků je vyplněno.
Je to proto, že je prostě z různých výzkumů statisticky dokázáno, že dotazníky, které mají tohleto, tak z nich ti lidé utíkají méně než dotazníků, který ten ukazatel nemají. Dneska se to dá zatnout asi ve všech těch online dotaznících, který tam byly jako příklad nebo všech ostatních. Na začátek se píše nějaké dramaturgie toho dotazníku, tak na začátek dávají úplně jednoduché otázky, které třeba uvádí toho člověka do toho problému a nemusí si nad tím nějak moc zamýšlet. Nedávejte tam hlavně třeba žádné baterie. Nebo tam nedávejte nějaké velmi odborné otázky, jinak ti lidé vám to zavřou. Musí, zase stejně jako u těch rozhovorů, je to otázka nějaké důvěry a otázka toho, že ten člověk se postupně musí jako dostat do té problematiky a bude chtít ten dotazník dokončit. Složitější otázky uprostřed, to je asi jasné. A nakonec se můžete zeptat i na nějaké citlivější otázky, osobnější otázky a podobně. Je to ze dvou důvodů. Ten první důvod je, že postupně mají ti respondenti už vybudovanou nějakou větší důvěru k vám. A ta druhá věc je, pokud je to nějakým způsobem naštve a v tuhle chvíli z toho dotazníku zmizí, tak vy nepřijdete o ty předcházející nebo předešlé odpovědi, které jsou u vás třeba důležité k tomu, jaké oni mají třeba potřeby. Tak, sociodemografické otázky a kontakty úplně naposled. Je to proto, aby si ti lidé necítili, jako, že jsou v nějakém výslechu. Spousta dotazníků pořád ještě jako začíná tím, jste muž, žena, kolik vám je let, tak to není úplně ten dotazník, jako který by chtěl budovat tu důvěru. A nebojte se ve vašem případě sbírat ty kontakty. Pokud nebudete, myslím si, že by to nemělo úplně nastat, že byste teď v téhle fázi, úplně první, rozesílali dotazník tak nějak jako po Facebooku, nebo že byste vlastně nevěděli, komu ho rozesíláte. Pokud by to ale nastalo, kdyby ten případ takový váš byl, tak sbírejte ty kontakty, protože to můžou být ti lidé, kteří potom budou využívat vaši službu a můžete si nějakým způsobem zaháčkovat, můžete si založit nějakou databázi a stavit na tom. Na konci si ten dotazník určitě projeďte a zjistíte, jestli jste tam náhodou nenechali nějaké otázky, které jsou pro vás zbytečné, tím, jak jste ten dotazník promýšleli. Tak se dost často stává, že třeba některé otázky zjišťují vlastně úplně stejnou věc. Pár praktických typů. Co by vás zajímalo? Zajímalo by vás něco o dotaznících? Tohle jsou takové jako obecné věci. A třeba otázka povinných a nepovinných otázek. Teď jsem to taky jako řešila na jednom dotazníku. Já třeba když dělám dotazníky, tak většinou, nebo skoro vždycky, ty otázky dělám jako nepovinné. Ono to totiž neznamená žádnou jako tragédii. Oni ti lidé to většinou nepřeskakují. Oni to prostě dobře vyplní, tak i tak. A naopak, pokud nějakou otázku teda ale vyplnit nechtějí a ona je tam začne svítit červeně, tak je to hrozně naštvé a z toho dotazníku odejdou. Takže nemusíte se hned bát, že ti lidé vám to nebudou vyplňovat tak, jak chcete a všechny otázky tam označit jako tou hvězdičkou jako povinné. Protože on to působí dost jako nepřátelský na toho člověka, když se to najednou začne něco červeně blikat. Nějaký dotazník? Bych se možná zeptala, když my jsme plánovali potom pozvat na ten rozhovor, tak jestli máme už na první dotazník dávat tu pozvánku, anebo až na základě, kde to jsou dotazníky. Mm-hmm. Já jsem se u toho... Teď jsem to asi nepochopila. Já jsem se právě chtěla jako zastavit potom, jak kombinovat ty kvalitativní rozhovory a ty dotazníky. Ale pojďme to teda vyřešit teď. Otázka byla, jestli dávat do dotazníku tu rekrutační otázku na rozhovory. Že byl byste ochotný
námi strávit ještě hodinu a je to tak? Já jsem třeba nevím, jestli budeme chtít ze všemi, protože když se vlastně zkusíme nějaká chce, ale se myslím, že už to tam dál chtěnou, anebo až kolik si vybereme. No. Jděte to tam hodnou, protože si můžete vybírat potom taky, jo? Co vám řeknu, že ty dotazníky a rozhovory se dají kombinovat tak, nebo výhoda toho, když děláte menší dotazník a rozhovory, je samozřejmě to, že ten dotazník můžete použít jako rekrutační, pokud máte nějakou databázi, na kterou chcete rozeslat, e-maily, rozeslat dotazníky a je to pro vás nějaký, jako ten dotazník vám vlastně slouží místo těch třeba screeningových otázek, je to takový ten screeningový a zároveň rekrutační dotazníky. Potřebujete vědět, jestli ty lidi, kteří jsou v té vaší databáze, jsou skutečně ti lidi, který potřebujete, když zjistíte, že jo, tak si je chcete odchytnout na to interview, že jo. Tak to je jedna možnost, používat ty dotazníky na začátku jako rekrutační. A když už jsem u toho, teda taková možnost je dělat nejdřív rozhovory. A pokud vám z těch rozhovorů vyplynou nějaká zjištění, nějaký jako předpoklady těch personál, tak pak je zase dobrý, když ten dotazník následuje, tak výhoda tohohle postupu je, že vy si můžete nějakým způsobem nadefinovat nebo předdefinovat ty persony, když si děláte nějakou představu o těch vašich uživatelích. A dotazník, který rozešlete potom na nějakou větší databázi nebo nějaký reprezentativní dotazník, vám může říct, kolik ty, vám může za prvé ty persony zpřesnit a za druhé vám může zpřesnit, jak velký segment ty jednotlivé persony představují. Třeba téhleté personě zhruba odpovídá 15% lidí z naší databáze, anebo 15% lidí v Čechách, pokud máte nějaký reprezentativní výzkum. Napadá vás k tomu něco? Mě zajímají ty radio buttons a drop down boxes. Jo, to je... No, co je lepší? Co je lepší? Je to... Když máte výběr jako z více variant, tak je lepší ta druhá varianta. Když třeba... Jo, já to řeknu samozřejmě. Radio buttons jsou takové ty... jsou takové ty otázky, které mají tyhle odpovědi. Já můžu si zaškrtnout. A drop-down boxy jsou takové otázky, které mají takový ten rozbalovací políčko. Když si na to najdete a vybíráte z těch možností. A já úplně nevím, jako kde je ta hranice, jestli je to 5 možností, nebo 7, nebo 10. Záleží na tom, co vám zase umožní ten systém. Jestli vám ten systém umožní třeba ty radio buttons dávat do dvou sloupců, tak se jich tam vejde třeba 10, pokud nemáte nějaké dlouhé varianty odpovědi. Ale pokud máte třeba myslím si, že třeba Google formuláře to neumí, že vám to všechno sypou jako pod sebe. A v tom případě už 10 by bylo hrozně moc a ta otázka by byla prostě přes celou jednu obrazovku. Tak v tom případě je prostě lepší tam dát ten box, ať si vyberu. Dělá se to třeba, ty drop-down boxy se dělají v případě, že v jakém kraji žijete, nebo jaké máte zaměstnání, takový to, kde je tam spousta možností, tak to myslete na to a nedávejte to jako radio buttons, protože pak je to strašný. On to, pro toho respondenta jako teoreticky by neměla být nějaká větší práce, ale strašně to odrazuje, když máte takovouhle otázku. Tak jo. Tak, pojďme na to, kolik dotazníků potřebujete se sbírat. Tak to, asi hrozně moc záleží na tom, jaká je ta vaše cílová skupina, jak velká je, jestli je to nějaká uzavřená komunita, nebo ne. Já jsem vám tam zase dala tabulku, kterou viděli lidi na tisku před 2 lety. A je to velmi orientační tabulka.
toho, jak docílit reprezentativního vzorku, který můžete prohlásit za reprezentativní, pokud máte nějak velikou populaci, tak jak velký byste měli mít vzorek, ale je to velmi orientační. Takže vždycky to zvažte. A dost často vy vlastně ale nevíte, že jak ta populace vaše je veliká. Takže, takže tak jak v tomhle případě první vydefinovat se populace a potom se rozhodovat o nějakou velikosti, který potřebujete. Tak, pokud byste se třeba rozhodli, ne v téhle první fázi, ale říkala jsem si, že pokud se váš projekt a vaše řešení nějak jako rozjede a vy budete chtít škálovat a rozšiřovat a expandovat, tak by pro vás mohly být zajímavé nějaké reprezentativní výzkumy. Jestli to nebude případ třeba výzkumu ve vědeckých knihovnách, tam tím reprezentativním vzorkem se asi úplně nepomůžeme. Ale třeba případ time bankingu nebo nějaké služby, která jako míří na takovou jako širokou veřejnost. Kdybyste chtěli rozšířit tu vaši uživatelskou základnu, třeba pak mimo Masarykovu univerzitu a nabízet to nějakým dalším cílovým skupinám, tak pro vás bude hodně zajímavý si udělat nějaký reprezentativní výzkum třeba na populaci České republiky. Ty možnosti, jakýma to lze řešit, těch možností je spousta. Jsou to různý online panely a jejich jako nákupy, nebo omnibusy, což je vlastně podobné. Ty omnibusy jsou výzkumné šetření, různý výzkumné agentury dělají třeba pravidelné omnibusové šetření, do kterého si můžete zaplatit jednu otázku. Ta jedna otázka třeba stojí kolem 5-6 tisíc, ale je to reprezentativní vzorek z České republiky. Takže můžete spočítat, kolik potřebujete otázek a co se chcete zeptat. A oni vám k tomu dodají tu jednu otázku, její výsledky a všechny sociodemografické charakteristiky, které u těch respondentech sbírají. Takže vy si potom můžete tu vaši otázku ještě třídit podle toho, jak odpověděli ženy, jak odpověděli muži, jak odpověděli starší, mladší respondenti a podobně. Online panely. Kdyby vás zajímalo, kolik třeba online panely stojí, tak dneska, kdybyste chtěli dělat nějaký reprezentativní výzkum na populaci České republiky, třeba 18-25+, měli nějakých 20 otázek, tak za to dáte zhruba 20-30 tisíc, pokud budete mít ten vzorek nějakých 600 až 800 až 1000. lidí. Samozřejmě různé agentury to poskytují za různé ceny, ale jako ty ceny zase na druhou stranu jsou hodně podobné. Takže třeba ten vzorek 1000 lidí, který už je pro Českou republiku považovaný většinou jako reprezentativní, tak by vás vyšel na nějakých 35 a 30 tisíc plus DPH dneska většiny agentury. Což ještě není případ vašeho výzkumu pro většinu projektu v této fázi, ale třeba za půl roku si na to vzpomenete, jo, až budete chtít expandovat a nabízet své služby všem, tak to můžete udělat. Co ještě bych chtěla vyučit, nebo co je třeba mě se jako hrozně líbí na rozesílení jako MailChimpu, je kombinace MailChimpu a SurveyMonkey, nebo MailChimpu a tuším PolDaddy je ještě integrovaný do MailChimpu. Když MailChimp asi všichni znáte, jako nástroj pro hromadné rozesílání e-mailů, a který vám umožňuje dělat jako hezké e-maily, které jsou hezké, grafické, HTML, můžete si tam nastavit všechno od loga, barvy a fotky a podobně, tak MailChimp má pro vás vazbu na SurveyMonkey a to, co z toho získáte navíc, oproti tomu, když použijete ten jeden nástroj nebo když to použijete bez té provazby, je právě ta analytika, kdo z těch lidí, kterým jste poslali e-mail, to otevřel, ten mail, kdo proklikl a kdo ten dotazník kdo vyplnil. Takže všechno tohle to vlastně můžete trackovat u všech respondentů, který máte. Tak
že třeba máte fakt nějakou databázi, kterou chcete použít a chcete být informováni v průběhu té rozesílky a v průběhu toho vyplňování dotazníků, kdo vám to skutečně vyplnil, tak tyhle dva nástroje vám to umožní. On to souvisí s těmi pěti fázemi oslovení. Mně se říká, že když rozesíláte dotazník, tak je nějakých pět fází kontaktu. Ta první fáze je nějaká taková propagační fáze, kdy říkáte, že budete dělat dotazník, že vás zajímá, co si lidi myslí a že někdy ten dotazník půjde. Pak je první fáze kontaktu, kdy říkáte, tak posíláte ten dotazník a říkáte, prosím, vyplňte nám to, je to strašně důležité, můžete tím zlepšit službu a podobně. A druhá fáze je připomínka toho dotazníku. A nebo třetí fáze je jako druhá připomínka toho dotazníku, která vlastně, když nemáte tu informaci, kdo vám to vyplnil a kdo vám nevyplnil, tak je potom vlastně strašně otravné, když to posíláte znovu na tu databázi a je to takový smutný e-mail, jako děkujeme, pokud jste nám vyplnili a pokud jste nám nevyplnili, tak prosíme, ještě nám to vyplníte, prodlužujeme termín o 2 dny. Tak právě třeba kombinace těch nástrojů nebo používání nějakého nástroje pro online dotazování vám tohle může usnadnit, že můžete skutečně připomínat se jenom těm lidem, kteří to nevyplnili. Pak je čtvrtá fáze, což je poděkování. A pátá fáze je nějaké informování o výsledcích. Už tady máme zpracované výsledky, můžete se na ně podívat. Všechny tyhle ty fáze se dají použít potom pro nějaké pro vás nějak marketingově. A nezapomínejte třeba na tu pátou fázi, pokud budete dělat dotazník, tak pro většinu těch lidí může být jako hodně zajímavý, jak to dopadlo, když už se toho vyzkoušeli. A může to být i ten důvod, proč vám dají koupat. Takže třeba na konci můžete říct, chcete-li vědět, jak ten dotazník dopadl, tak my vám pošleme výsledky a může to být zase pro vás jako navázání vztahu s tím člověkem. Tak. Testujte, než rozešlete. To je nejdůležitější poselství, které vám tady dneska říkám. A dejte to někomukoliv, dejte to lidem z týmu, pošlete to třeba mně, jak se na to podívám, nebo to pošlete do Češinkovi, nebo to pošlete svým mentorovi, to bude asi úplně pro vás nejjednodušší. Ale určitě to někomu pošlete, ať si to prokliká, ať vám řekne třeba i, kolik času mu to zabralo, abyste mohli zase jako do začátku toho dotazníku dát tu informaci. Tento dotazník vám zabere 5 minut. Děkujeme za vyplnění. Abyste jak tam napsali, že to zabere 5 minut, ale to ve finále bylo třeba 15. Co s daty? To je na další hodinu a bohužel to nemůžeme tady už nějak s tomu věnovat, ale většina těch systémů, přes který vám udělá to třídění výhodnosti, že vám třeba srovná, jak povídali muže, jak povídali ženy, tak zkuste to využít třeba i pro ty persony, nebo pro nějaké, pro vaši segmentaci, pro vašich uživatelů. A nevyhodnocujte teda ty dotazníky, jenom otázce 60% odpovědělo, že skutečně jednolitivně čeká na puště, ale podívejte se na to, jaký je rozdíl mezi ženami a muži, jaký je rozdíl v chování starších, mladších a podobně. Segmenty si dělejte a testujte. Dvě knížky, které doporučuji na přečtení, když budete chtít dělat dotazníky. Tahle ta knížka se zaměřuje hodně na to, jak ten dotazník udělat jako uživatelsky přívětivě, jak to udělat pro uživatele, co jako nejjednodušší. A tahle ta knížka se zaměřuje na to, jak to udělat metodologicky správně. Obě to jsou takové velmi jednoduché a čtivé knihy.